když měli sedlák lán, na to přišlo takový 30 chlapů, sekáči, že? A oni sekli tu obili. A za ním ženská svázala do snopy, že? A stavěli mandele, že? A potom se to svážilo teprve dom. No. A teprve doma se to potom zmátilo. Spíš to bylo tak, že měli takovou mašinu, se říkalo tomu, a tam se topilo buď dřevem nebo úlím. A to právě pohánilo, elektriku ne. Páru jako. Všecko, no a tam se to svážala celá dědina a pak se to tam vymlátilo všecko na té mlátice, že? A to byl třeba jeden nebo dva pro tři vesnice a pro čtyři, že?